tak já bych to zhodnotil asi takhle, že hokej se hraje na góly, ne na krásu, jo, to je jedna věc. Tam domácí nás dneska vyučili v tom, jak se zakončuje. Důrazně, že jo, agresivně, po těch střelách, hráči do branky. O tom to je ten hokej, jo. Jak jsem říkal, my sice držení kotouče, všechny tyhle věci, rozehrávka, všechno fungovalo, jak má, nicméně zakončení, ať už to je při hře 5 na 5, jsou tam situace, kdy teda domácí golman Gába chytal výborně. My v těch našich přesilovkách, jo, poslední dobou se hodně trápíme a je to jenom o tom, prostě se naučit zjednodušit ty věci a hrát přímo čařejc a agresivnic. No, takže to je asi z mé strany hodnocení na tohle toho zápasu, kdy prostě je potřeba ctít to, že se hraje na ty branky. Myslím si, že cenné vítězstvo, že super má vysokou kvalitu, čo potvrdili hned v prvé tretině. Myslím si, že tam byli aktivnější, rychlejší, lepší nápuku. Pro nás asi dobré, že Gábič má teraz fazonu a opět nás tam podržal v těch rozhodujících okamžikoch. A důležité bylo, že jsme dali gól právě my a trošku jsme se tak ukludnili a do druhé tretiny jsme išli s tím, že musíme tam veľa věcí zlepšit, čo si myslím sa nám aj podarilo a využili jsme predtým presilovku. Myslím si, že strely byly vyrovnané na obě dvě strany. Pardon. A velmi, velmi potešujúce je, že konečně jsme dali trošku viac gólov, ako zvyčajně dáváme, a aj keď dvaja dali po dva góly, ale je dobré, že tie góly vůbec dáváme. Musíme se stále tlačit viac do brány a potom tam byla jedna výborná kontra, kde Čada to tam zobral na seba a naserviroval to tam mladému, který výborně tam išel. No a tu tretiu tretinu už sme, dá sa povedať, tak nejako kontrolovali a hrali sme aj v tých oslabeniach obetavo, aj keď v tej jednej sme dostali gól, ale myslím si, že zase sa to niekde trošku posúva.